Kdy a jak jste začal své promoterské aktivity? Promoterské aktivity já jsem začal v roce 92, kdy jsem od roku 92 do roku 95 řídil společnost, která se zabývala závodními auty, kdy jsme byli v tomto průběhu těchto tří let dvakrát mistři Evropy v závodech traku. Co se týká golfových aktivit, tak ty jsem začal v roce 95 v Mariánských Lázních, kdy jsem se potkal s Hanušem Golčajdrem a víceméně jsme se domluvili na první spolupráci s Českou golfovou federací, která trvá až do dnes. Byste ale měl více projektů v českém golfu. Víceméně, když to vemu od roku 95, kdy jsme s Hanušem Golčajdrem, zvaným Goldy, podepsali první kontrakt, tak to bylo tenkrát na reprezentaci a na práva České golfové federace. V roce 96 jsem se podílel na založení golfové večera, který běží dodnes. V roce 96 jsme víceméně předělali formát křížkových turnajů, že jsme ze 7 turnajů udělali dvě major série plus závěrečný Masters, který se odehrával na Hochschlagu. V roce 96 jsme se pustili také do profesionálního golfu, kdy jsme k již běžící sérii Radegast Tour, kterou jsme doplnili o Pilsner Urquell Tour, respektive ta tura se teď jmenovala Bohemia Tour, kde generální partner byl Pilsner Urquell. A perlička téhle tury je, že v tomto roce v Mariánských Lázních, tedy v roce 96, ji hrál a vyhrál Alexander Čejka, v té době již držitel vítězství Masters z Valderamy z roku 95 a vítěz dvou turnajů European Tour. Co se týká těch major turnajů, tam je taky perlička v tom, že jeden z těch turnajů v Šelhřovicích hrál i Jiménez. Angel Jiménez, neskutečná ikona španělského, ale i myslím, že světového golfu. Byl jste i partnerem české reprezentace? Partnerem české reprezentace, ta smlouva běžela od roku 95 a myslím si, že do dneška pomáháme České golfové federaci s partnery pro reprezentační tým. Jak jste se dostal k podpoře Kláry Spilkové? Podpoře Kláry Spilkové jsem se dostal víceméně náhodou. Já dlouhý léta spolupracuji se společností KPMG, která není jenom významná mezinárodní auditorská firma, ale z pohledu golfisty je pro mě číslo jedna v oblasti golfu, samozřejmě zásluhou Phila Mickelsona. A když jsme probírali různý neformálně probírali strategii, jakou oni mají marketingovou, řekli mi nějaké svoje názory, tak já jsem, napadla mě myšlenka, že Klára má tak silný příběh, tím, že i je u nás už v 21 letech ikona golfu, je to nejmladší hráčka v historii evropské tury, která udělala kartu, která v kvalifikaci je v nominaci na olympijské hry, výborně komunikuje. Takže tenhle příběh, který když se dá dohromady, tak jsem říkal, že by pro ně mohl být zajímavý. Byl jste manažerem Zuzany Mašínové, první české profesionálky na Ladies European Tour. Jaký je rozdíl spolupráce mezi Zuzkou a Klárou? Já si myslím, že ty rozdíly jsou celkem zásadní v tom, že Zuzka svoji účast na Ladies European Tour si opravdu vydřela doslova do písmene, tím, že ona vyhrála SIS Tour, což byla druhá liga, což je dneska Access Tour. A bohužel v prvním roce Ladies European Tour se jí trošičku pozměnily priority. Jo, takže golf už nebyl na prvním místě. Co se týká Kláry, tak Klára, já si myslím, že celkem plynule přešla z amatérského golfu do profesionálního golfu. Z mého pohledu možná o něco dříve, než měla, ale to já si myslím, že i z jeho pohledu tenkrát, protože vím, že na tu kvalifikaci jela jenom na zkušenou, aniž by předpokládala, že by tu kvalifikaci mohla udělat. Nicméně její fokus je nikdy jinde, než byl Zuzkyho. Klára chce být jednou nejlepší golfistka na světě a já doufám, že k tomu budu moct dopomoct. Klára Spilková měla již dva manažery. Co budete dělat jinak a v čem budete lepší? Abych pravdu řekl, já jsem nesledoval úplně naplno to, co dělali předchozí manažeři, jestli byli 2, 3, 4 nebo 5. Ale občas jsem se samozřejmě podíval na webové stránky Kláry Spilkové, abych viděl, dejme tomu, jak ten projekt celý běží. Takže jsem znal některé možnosti, nebo z mého pohledu možnosti, jak by se to dalo ještě trošičku vylepšit. Jestli budu dělat něco jinak, já víceméně mám svoji cestu.
s kterou se i tým kolem Kláry stotožnil, včetně Kláry. A moje cesta je nikoho nepřemlouvat, každému pouze vysvětlit, co chceme, jak to chceme udělat a jaký jsou naše cíle. Zaručujete nemalou částku až 7 milionů korun na letošní sezonu Kláry Spilkové. Kde ty prostředky nazbíráte? Tak nutno podotknout i hlavně to, že i před mým příchodem Klára měla silné partnery, ať to bylo Volvo, ať to byl Bogner, měla i menší partnery, ať to byla společnost Engine, ať to byl Černý most. A já si myslím, že všech těch partnerů si Klára a vůbec celý tým musí vážit, protože jsou to partneři, kteří Kláře pomohli v začátcích. Jo. Další věc je, že myslím si, že se nám celkem slušně podařilo doplnit partnerský půl, kde v čele s KPMG přibyla Raiffeisen banka, kterou dneska můžeme označovat jako banku golfu, přibyla tam společnost AXA, přibyla tam agentura Czech Tourismus a hlavně třeba i Klára se stala ambasadorkou hlavního města Prahy v projektu Praha hlavní město evropského sportu. Takže to se týká celkového financování, já můžu dneska říct, že Klára v následujících třech letech nebude mít problém s penězma. Myslím si, že cíl, který jsme si dali, aby Klára se věnovala pouze golfu, víceméně byl splněn. Pokud bude Klára Spilková úspěšná, hodlá se odstěhovat do Ameriky, jak budete odtud řídit její marketingové aktivity? Já si myslím, že všichni doufám, že Klára bude úspěšná a že se probuje na LPG Tour. A taky si myslím, že už jsme ukázali, že na to, aby jsme dokázali podepsat globální kontrakty, nepotřebujeme sedět v Americe. Podepsali jsme globální kontrakty s KPMG, podepsali jsme globální kontrakty s AXOU, globální kontrakt s Raiffeisen bankou a Klára víceméně už měla podepsaný kontrakt, globální kontrakt ze společností Bogner. Jaký je pro vás přínos této spolupráce? Kde vyděláte peníze? Vyplatí se vám to? Tak primárně pro mě, já jsem našel do této spolupráce, to myslím naprosto vážně, abych vydělával nějaké peníze do této spolupráce, jsem šel, že jsem chtěl být u toho a doufám, že budu u toho, až Klára zvedne nějaký pěkný pohár. Pane Žáku, na tiskovce jste avizoval, že je možné, že Klára Spilková bude hrát některý z turnajů LPGA. Je to pravděpodobné? Já si myslím, že nic není nemožné a nechte se překvapit a můj názor je ten, že v nejbližší době všichni zaznamenáme pozitivní zprávu. Loni jste vyhrál Memorial Hanuše Goldschiedra ve Varech. Jaký máte handicap? No bohužel už mám handicap 5,5, dopracoval jsem se k němu z handicapu 2, ale musím říct, že daleko víc si teďka užívám golfu, jelikož když jsem měl handicap 2, tak jedna skažená rána vám víceméně skončila celý turnaj, když to dneska těch ran máte 6, takže si to víc užíváte, už to tak jakoby neprožíváte. Jak často se věnujete golfu? Golfu se věnuju dvakrát, třikrát týdně v případě, že tady Martin Rutinský není v Americe, tak spolu hrajeme na Albatrosu a myslím, že to je dostačující pro mě. Tak poslední otázku, pane Žáku, tipněte si umístění Kláry Spilkové na olympiádě. Já vím, že každý řekne, že manažer by vždycky měl říct to nejlepší a že je to přehnaný, ale můj skutečně reálný odhad, kterému já věřím, co všichni víme, že Klára, když jí to všechno vyjde tak, jak má, tak můj odhad je, že Klára by mohla být kolem 15. místa. Musíme si uvědomit samozřejmě i tu věc, že tam odpadne hodně konkurence, tím, že tam nebudou všechny Japonky, všechny Korejky ani všechny Američanky. Takže já věřím 15. místu. Pane Žáku, děkuji vám za rozhovor. Těším se, že vaše spolupráce s Klárou Spilkovou přinese svoje ovoce a budu se těšit někdy na shledanou při dalším rozhovoru. Já děkuji za pozvání.